Festival den pátý. Dnes je na čase si ukázat, kde na festivalu seženete ty nejlepší burgery a nejlepší drinky. A to je samozřejmě u nás v MOL.cz Parku. Tak se pojďte podívat, jak to pro vás kluci připravují. Takže, to Mizburger začneme tím, že si vezmeme hovězí maso, dáme na grill, barevný pepř, hrubá sůl mořská, necháme grillovat, připravíme cibulku, cibulku si opečeme na grillu, z obou stran, ať je teplá, křupavá. Už máme maso lehce opečený z jedné strany, dáme slaninu. Slaninu opejkáme do křupava úplně. Mezi tím si vezmeme bulku. Dáme domácí tomatový relish. Kdo má rád pálivý, můžou být chalapeno papričky nebo čerstvý rovitky. Salát, lolo rosso, lolo biondo. Dijonská majonéza. Karamelizovaná cibulka. Necháme dopít maso. Tak. Čedar hezky rozpečený. Maso akorát. Dáme na salát. Zavřeme, zabalíme. A tady je. Dobrou chuť. Tenhle burger jsme primárně udělali kvůli tomu, abyste nám řekli, jak vám chutná. Tak se na to pojďte podívat. Čau, můžu se tě zeptat? Nechceš zadarmo burger? Jenom nám říct, jak ti bude chutnat. OK, tak je to tvoje. Já jsem tady ale měl, to můžu prozradit? Jo? To klidně můžeš, jak ti ta chutnal? Právě proto jsem se dozvěděl, že si ho dám, že jo? Že to je skvělej. No ale, burger je fakt dobrý. Maso je skvělý, dobře nakořeněný, milion věcí, cibule, slanina, sýr, salát, dobrá omáčka, spokojená. Tak to je ideální stav, takže se zastavte i u nás a dejte si náš burger. Ahoj, zdravím vás z Baxis baru na MOL.cz Parku. Připravím vám tři drinky, jeden bude nealkoholický, ten si uděláme jako první. Je to Forbidden Fruit, takže zakázané ovoce, jeho základ je lesní směs, pirečko, děláme si ho každý den čerstvé. Led. Do klasického Forbiddenu patří gin, ale jelikož si děláme virgin verzi, tak vlastně jenom doplníme zázvorovou limonádou, zamícháme, ozdobíme mátou. Máme krásný osvěžující drink. Dáně musím ochutnat. To je super. Takže jak je máme jeden. Teď vám připravím Baxis Rose. Baxis Rose je vlastně klasický drink Baxis baru. A už od jeho začátku připravíme na švédské vodce Absolut. Patří tam panák. Je tam Monin růže. Čerstvá limetová šťáva. Lime cordial. A trošku vody klasické na rozředění. A vyšejkrujeme. Usměj se.
a ozdobíme okvětním kvítkem růže. A tady máme teda druhý připravený. Třetí si uděláme Milano Spritz. Ten je vlastně na Campari. Na panáka Campari. Prosecco. A brusinkový džus. Promícháme. Dáme plátek pomeranče a třetí drinky na světě. Že se na vás budu těšit, přijďte nás navštívit a dát si super drinky od Baxis Baru. Ahoj. Jako každý den bychom vás i dneska rádi pozvali na program, který se zde zítra bude konat. Začínáme ve 12.00 M-testem Romana Mrázika, kde opravdu netradičním způsobem otestuje produkty značky Xiaomi. Od 13.00 se zde můžete těšit na Františčinu módní polici, tudíž pokud chcete ohodnotit svůj outfit, tak rozhodně doražte. Od 16.00 opět soutěžíme s Mastercardem a od 17.30 nás čeká Staněk a Čermák Comedy Show. Takže doražte. A pokud si chcete večer trsnout, tak od 19.00 je zde DJ Honey T. Takže přijďte na bar, budeme se na vás těšit. Tak jo, díky moc, že jste se dneska koukali, sledujte nás i dál a sledujte taky naše sociální sítě MOL TV. A pozor, nově jsme pro vás spustili YouTubeový kanál, tudíž nám hoďte odběry a koukněte i na ostatní pořady a trailery, které tam naleznete. Mějte se hezky a zítra. Čau.